تتابع فيديو. Ale nekouřím, ty vole. Nekouřím od nového roku. Tak je to rozkopu. Už máš ty vypromily a chce hrát. Teraz jste všichni kůřáci. Držíš jenom víc, ale já potom nemí. Naší chlasa jsi normální. Zase jako se točí. Bude taky nový. Takže se tak bylo něco zapálený. Ty jsi viděl, jak jsem říkal, černorý, bízový, bezový, melkliny u nás takový příjemně. Má trochu bedový tóny, protože vyzerá ležitý hrozný. Víte, bacho, oni tam nastavili nohy, nebo deset. Pozor, nedělej kdo. Ale co to stojí, nevím. Nevím, absolutně. Točí. No, už taky začíná končí škola, semestr. Tak ten první týden ještě budu jako hlubej. Takže se tam a sežou ve škole, takže se navštívíme. Já už se moc těším, je spolužáci, můžete nám tě čezat. A ty budeš dole jako ve Vranově? Jasně, jasně, na každý. Thank you.
Yesterday, all my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday.